Hej, hasiči a jejich příznivci. V Doksech u Máchova jezera je prý nějaká velká sláva. Jedu se tam podívat. Chcete jet se mnou? Tak se držte a jedem. Je 4. listopad 2006. Sbor dobrovolných hasičů Doksy i celé město mají slavnostní den. Městské zastupitelstvo schválilo zakoupení nového zásahového vozu. Byl vybrán cisternový vůz MAN CAS 8 v hodnotě 5 300 000 korun. A my se teď podíváme na předání nového automobilu do užívání dobrovolným hasičům v Doksech. Vážení, než dojde k předávání těch klíčů od nového auta, zvu vás na výstavku techniky, která tady v Doksech sloužila, anebo ještě slouží. Výstavku uspořádali dobrovolňáci z Doks. A dalo jim to dost práce, sehnat techniku, která tady kdysi byla. Já jsem tady taky sloužil. Teda já ne, takový mě podobný kolega. Já jsem úplně odinut. Že jsem fešák. No a teď poslouchejte mýho pana řidiče. Je to detailní záběr Mercedesu nebo výrobního štítku. Tento Mercedes je vyrobený na 40. roce, který by přišel do Českého Dubu jako nový. Aby jsme viděli. S tím pan Bláha, to byl ten dělal velitele v Českém Dubu. A v 70. asi 3., 2. plus minus tento Mercedes přišel do obce Smržov, kde jezdil asi 5-6 let, pak byl odstaven, protože se dostal do dezolátního stavu. Já jsem přišel v 77. 8. z vojny a dostal jsem se k tomu tak, že teda jsem to zkusil dát dohromady, spojizdit to, toto vozidlo a tak jako vidíte, tak nějak je. Děkuji. Jasně, všechno můžete poodvírat, protože to se nevidí. A výborně, tak takhle se jezdilo k ohni. Tak teď jsme v kabině, až uvidíme přístrojovou desku nového vozu, tak to bude o něčem jiném, ale já si myslím, že oni 3 přístroje stačily a vidíte, technika jezdí do dneška. Jak říká jeho renovatel a dnešní řidič, tak je plně schopná zásahu dneska ještě. Řidič a velitel sboru. Dělám i velitel sboru, který ve Smržově jsme taková malá organizace, nás asi 57 členů. 4 organizací a jsme tam asi 4 takový dobráci, kteří proto děláme vše, aby ta technika fungovala. Fajn, ono je to jako asi všude, musí to držet jenom ty silný koně. Tak, tady se dávala posádka, vešlo se do toho kolik, prosím? 9 lidí. 9 lidí, ano, a vidíte, tam je vzadu stroj. PS12. PS12 dneska, už dříve v tom bývalo určitě něco jiného. Byla tam, já si pamatuju, ale nemůžu ji sehnat, byla tam dékáva. Dékáva, tu jsme měli tady v Doksech a pak někam přišla. No, tak. V tomto voze se nachází topení, který je pod sedačkou, pod mužstvem. A ten radiátor funguje na té bázi, že jsou trubky dolů k vejfuku a na vejfuku je dvojitý obal, kde je nemrznoucí směs. A toto vyřejmá prostor. Jo, takhle už to měli tenkrát vymyslený. Němci vymyslený. Fridexem jakýmsi takový. Byla tam nemrznoucí směs. Výborně. A je tam nějaký větráček, který to žene do té. Teď přijdou 2 vozy, kde doksáci mají jenom fotky. Ten první, ten byl snad úplně jediný a je v soukromé sbírce v Innsbrucku. No a ta Škodovka,
Ta je v muzeu Mladé Boleslavi a tu vám nikdo nepůjčí. Bohužel, fotka sanitky také není k sehnání. Tak aspoň vojenská verze. Tato přívěsná stříkačka PS16 je dnes majetkem dobrovolňáků z České Lípy. Vážení přátelé, je mi to hrozně líto, ale já vás musím opustit. Nechte se provádět kamerou, protože začínají se scházet lidi a já se musím ukazovat a vystavovat. Tak ahoj. Tak tahle ta přívěsná stříkačka byla vyrobena v roce 1958. Ještě je stále funkční, jako vše u dobrovolných hasičů je dneska stále funkční, i když jsou to veteráni. Ahoj, jmenuji se Avie 31 DVS 12 a v Doxech sloužím od roku 1987. To jsem bývala nová, mladá a krásná. Je vůz Avie 31. Dokonce 31. DA12. No tak vidím, že tady máme od toho povolanýho. Dobrý. Tady jsme v kabině řidiče a velitele vozu. Samozřejmě vozidla dneska vybavený vysílačkama. Jsme v kabině pro mužstvo. A běžní hodiny nám tlučou 9. Na radnici v Doxech. Jak jsem se dověděl, to vozidlo nikdo nevykradl, ale bylo v noci čerpat vodu ze sklepa a hadí se suší. Přenosná stříkačka PPS 12 vytlačí 1200 litrů za minutu. Tady vidíte ty kroužky, tak to jsou savice. Tím se saje voda. Tady vidíme CAS 25 po generální opravě a úpravě. Jak jste slyšeli, tak jeden z radilů mi napověděl, že to nebyla oprava, ale přestavba. No takže vidíte sami přestavbu vlastně ty skříně. Tak podíváme se do kabiny. Ano, tak tady je místo pracoviště řidiče. No vůz už taky pamatuje svoje. Další CAS 25, ovšem v originálním podání. Tady vidíte rozdíl mezi tou nástavbou. Jinak motor a spodek vozu je shodný. Oba dva vozy jsou majetkem dobrovolného sboru hasičů Dox. Hodiny odbyly 9. a náměstí Republiky v Doxech se začíná zaplňovat hasiči, kteří přivezli ukázkovou techniku, anebo hasiči, kteří se jen tak přišli podívat za svými kamarády. Tady máme jednoho z dlouholetých hasičů, pan Jelínek. Jo, ne. Dobrý den. A tady jeden z nejmladších hasičů. Ano. Vidíme vlajku sboru dobrovolných hasičů Doxe.
Dobrý vlajka města Doksy. Samozřejmě, že originál je uložen na radnici. A to je vlajka historická, pod kterou jsem vlastně sloužil já, ježiš, to už jsem starý. To je vlajka Československého svazu požární ochrany. Na náměstí přijíždí další ávě z Hostomic u Teplic a hádejte, koho přivezla. Prosím, zamotal se 15. Tak, tady se schází generalita, pak si je představíme. No a dokonce přijela i kapela asi 11členná z Teplic, nazvaná Byliňanka. No, uvidíme, co nám předvedou v tomto počasí, protože je kolem nuly a myslím, že pro muzikanty to bude nátřesk. Vozidlo ZIL, majetek dobrovolných hasičů Duba. Tento typ ZILu je vybaven centrálním vypouštěním a foukáním pneumatik za jízdy. Když se pneumatiky vypustí, vzniknou vlastně balony, které udrží vozidlo i v nízkoúnosném terénu, jako je bažina, písek a tak dále. Ano, tady vidíme na kolech namontováno centrální foukání pneumatik. Pracoviště řidiče, vozidla ZIL. Těm pneumatikám musím ještě říct, že se úplně nevypouští, jenom se trošku odpouští. Tady se dělo družstvo. Vidím, že obrázek je nečitelný, tak bych chtěl říci, že starší typ vozidla ZIL sloužil v Doksech v roce 65 až 83. Toto už je nové provedení, nebo novější provedení. Tady si toho také moc nepřečteme, tak jenom ve zkratce. ZIL má 8válcový benzínový motor, cisternu o objemu 2400 litrů, čerpadlo dává 1600 litrů za minutu, no a vejde se tam 1+7, čili řidič a 7 členů posádky. Když jsem jezdil jako řidič u dobrovolňáků v Doksech, tak jsme se s dubákama a s tímto autem často potkávali na kšeftech. A musím říct, když má dobrý mezikus mezi volantem a spojkou, tak je ZIL terénní nezmar. Předání nového vozu dobrovolným hasičům v Doksech přijelo i toto vozidlo Praga RND, takzvaná Arena, také majetek dobrovolných hasičů v Dubé. Vozidlo je stále funkční. Padlo, bylo poháněno od motoru. Tady sálo vodu a výtlakové vedení. Ještě řidiče a velitelé vozu Arena. No a posádka za jízdy seděla na těchto lavičkách. Takže žádné pivo, žádný rum. Posádku tvořil řidič a 6 maníků. Musím se opravit, toto je vozidlo RN. RND mělo naftový pohon. My se díváme na benzíňák.
Tak tady už vidíme moderní zásahové vozidlo Nissan. Auták je majetkem Sboru dobrovolných hasičů v Dubé. Vozidlo zasahuje při dopravních nehodách. Takzvané RTP, rychlá technická pomoc. Tak, viděli jsme na začátku vozidlo Mercedes, veterán. Teď je tady nejmodernější technika. Chlapci s tímto autem střeží hlavně silnici Mělník, Liběchov, Dubá, Česká Lípa, ale když je potřeba, samozřejmě jedou i jinak. Vozidlo je vybaveno vyprošťovacími nástroji, nůžkami hydraulickými a tak dál. Prostě tady vidíme agregát, který pohání pak hydraulické nůžky a rozpínadla při dopravní nehodě. Tady s tím se rozevírá karoserie vozu a stříhá. Tady nám přijíždí vozidlo Tatra 805. Vidíte, stále máme návštěvu z Polska. Já nespím, já se dobře slyším. Jenomže já tobě potěšení moje otevřít nesmím. Tatra 805, řekni nám k tomu něco, kdy to bylo vyrobené a tak dál. Odkud je to vozidlo? Tohle vozidlo je ze Skalice u České Lípy. Toto vozidlo bylo v roku 1955. No a jinak Skalice to vlastní už asi 40 let. Výborně. Stále funkční. Stále funkční. A jinak toto vozidlo bylo Intopu Mimoni. Přišlo z Mimoně. Mimoně, kdysi. Kdysi v roku 1955. Děkuji, já si to takhle teda prohlídnu. My si to pak všichni prohlídneme na filmu. Palubní deska, takže je to Tatra 805. Fotografie, které vůbec nebo nefotografuje. Oficiální zahájení. Teďka, kdybychom si jeli do Prahy, tak ani neškytla. A jako, my jsme nahoře na tom, jak se jmenuje před Českou Lípou, jak to nemá 80 ten motor, tak to ne. Jak se to neuhře, tak to ne. Tam to šlo normálně na 6 zemřít. Ale pak jsme jeli z kopce, tak jsme jich bohřáli. Tak ta pěkně bylo. Ale ne, ale nám neuhřála se 80. Až půjdeme domů, tak samozřejmě bohřávat tak ne. Tady sedělo družstvo. Teď tady také sedí družstvo. Výborně. Ukaž tomu taky tady vzadu, ať si to tady vyfotíš všechno. Tady je výbava. Hadice, sací koše a prostě náčiní pro zdolávání požárů. Tady je čerpadlo PPS-12, jako u Avie. A už jsme na levém boku. Tak vidíte, že vozidlo je udržováno a je teda v perfektním stavu a jak říkal řidič, je stále schopné hasit. Hlavně, co tam je důležité, je v integrovaném záchranném systému Libereckého kraje. No vidíte to, veterán je zařazen do záchranného systému.
Takže Tatříčko, hodně šťastných kilometrů. Ještě. Tak u nás taky byla 805, ale pak ji dostal Sobáko. A to je na výrobu elektrického proudu. 1000 W. Kilowattu to dá, no. To je taky ruské, ne? No a to se našlo na půdě. My to používáme na svícení. No to tak ukážeme, jak se to nastartuje. Za to natočíme. Máme tady vrtí. Vozidlo jsem dojel ze Skalice u České Lípy a podívejte se, ani kapka voleje už tady stojí půl hodiny. To je zázrak, co? Zázrak techniky. Tatra, no, prostě Tatra. Zažijeme start generátoru sovětské výroby. 1000 W jsme slyšeli, hele, nasaje se. Podle se svíčka. Jinak sovětská mašina. Ty jsou zvyklí hodně chlastat, ty potřebují hodně. Dáme jí štamprle, klička. Já jdu jako stranou, kdyby vylítla. Pozor. Hele, už. To startuje. Doleva startování klikou, to je. O tom to je, ano, čeká prostě, vidíte tu sehranou partu, jo. Dej cucáka, ne na krk, štamprle. No, protože už přijede snad to nové vozidlo, já se musím s kamerou přemístit. Takže tady vidíme poslední pokluk. Už to mělo skoro snahu. Tak hoši, my tady budeme asi v jednu končit, tak já se přijdu podívat, jo? Děkujeme, přesto děkujeme. Tady máme poháry. To stalo úsilí, ty poháry. To je linky. Družstva ze starých splav, ale já k tomu moc nevím. Dám si k tomu odborný výklad tady od jméno, prosím. Vladimír Ipsar mladší. Tak, a můžeš nám, Vláďo, k tomu něco říct? No, tak vyprávěj, já si to budu takhle točit. Jo. Takže to je jako za naše úsilí, co jsme jako vybojovali v požárním sportu. A tady jde o to vlastně, že jako konkurence je veliká. Konkurence je veliká a je hodně musíme úsilí nás to jít hnedko vybojovat. Protože víte co, v dnešní době všichni sportujou, že jo, tak je vysoká konkurence, ale my musíme trénovat pravidelně trénujeme a snažíme se vlastně udržet aspoň na té špičce trošičku, aby jsme měli to, co tady máme, jako, ale trénujeme, dalo by se říct, tak jednou týdně jako se scházíme a zkoušíme si to, vlastně mašiny a taky, víte co, to je problém, že běhání a tak. Běhání a ty mašiny, víte co, protože finance moc nejsou a ty mašiny už zastaralý, jo, a když třeba přejdeme na nějakou tu soutěž, tak tam vidíte nové mašiny, ale vlastně tohleto jsme bojovali s našima starýma mašinama. Dobrý, já bych se ještě zeptal, vím, že ve Splavech máte malí děti, který teda ty požárníky, jak to tam vypadá s těma malejma? Jako přes malí děti tady máme zase, tamhle, Jíťo, prosím tě, tamhle, tady něco o malých dětech. Paní učitelko, pojďte. Tady máme přímo. Tak, tady máme vedoucí. Ano, paní učitelku. Pojďte se toho, řekněte nám něco o malých dětech. Četl, že jste teďka vyhráli soutěž ve Splavech, že? Máme 22 dětí, mladších i starších. No a daří se nám, no, děti to baví, nás taky. Teď jsme... Mnoho úspěchů máme, musím říct. Skončili jsme na okrese, já už ani nevím, první, druhý, třetí za ty léta, druhý. A na okrese to je, víte co, to už je velká konkurence. Já vím, já dělám hasičinu už taky nějaký pátek. Od září se nám podařilo
raz, dva, tři, 4krát vyhrát. Z té jedničky. Převážně máme holky, no, kluci nám utíkají. Kluci nechtějí běhat, že jo? Ale ty holky se snaží, podívejte se. Přeju vám mnoho takovýchhle pohárů ještě. Děkuju vám. Děkujem. Nashledanou. Hodiny na věži odbyly 10. A za doprovodu mažoretek z České Lípy přijíždí nový vůz. Patrik Eberhardt, Petr Semecký, za nimi v brýlích Luboš Zeman, Tomáš Prskavec, Jarda Taclík, Zdeněk Vaňátko a Míra Albert. Tak to je část výjezdu Doxy. Do Dox přijeli zástupci vedení hasičů z kraje, okresu, zástupci státní správy, samozřejmě starosta a místostarosta města a vedení dobrovolných hasičů v Doxech.
Jenom poprosím děti, aby dělali menší kroužek. Tomášku, ještě se posuň pěkně po kroužku, ano, ještě po kroužku se posuň. A přišli se sem k nám na náměstí. Abych vás tady chtěl všechny přivítat na tomto dnešním takovým slavnostním okamžiku, kdy vlastně můžeme zaprvé vám všem ukázat a potom našim hasičům předat úplně nové, krásné, nádherné vozidlo MAN. Já bych k tomu chtěl říct jenom takovou kratičkou záležitost. Nám se podařilo získat dotaci 2 miliony korun ze státního rozpočtu na pořízení tohoto nového vozidla. Ten zbytek do té pro mě řeknu trošku vysoké částky, v kapse takový peníze nenosím. Tak těch 5 milionů jsme zaplatili z městské kasy, ale myslím si, že se to vyplatí, protože po letech dostávají hasiči úplně novou techniku a já si myslím, že si ji zaslouží, protože ta jejich činnost, kterou pro nás vykonávají, ta je nedocenitelná. Každý, kdo ví, že mu stalo, že mu někdy něco někde chytlo, tak ví, jak je potřebný, když hasiči včas přijedou a prostě ten majetek zachrání. Ale oni nejezdí dneska už jenom k požáru, oni jezdí i k všem haváriím, zachraňují lidi z bouraných aut a podobně. Já si myslím, že za to se jim má poděkovat. Takže já bych na tom dnešním slavnostním předání tohoto vozidla chtěl přivítat také naše vzácné hosty. V prvé řadě bych chtěl přivítat pana Juraje Ranince, poslance parlamentu České republiky. Jura tady není jen tak, jako že by chtěl jako poslanec, protože on dlouhý léta pracoval u profi hasičů v podstatě, takže on ví, o co kráčí a určitě pak Pepa řekne pár slov. Současně bych chtěl přivítat i zástupce vedení hasičského záchranného sboru z kraje a z České Lípy. Chtěl bych také přivítat naše hosty z partnerského města Bolkov. Zástupce hasičů Bolkova jsou tady. To se jich ptal, proč nepřijeli taky s tím hasičským vozidlem a říkali, že by to bylo trošku komplikované. Takže přijeli prostě úplně jinak. Tak, jsem rád, že tady můžu pozdravit nejen naše chlapy z DOX, ale i chlapy prostě a z děvčaty a i s tou dropotinou ze starých splavů. Vidím tady soptíky. Jsou tady zástupci jiných hasičských sborů, dobrovolných, tuším z Dube a já nevím, další, kteří se přijeli na nás podívat, takže taky tady už mi napovídá starosta dobrovolného nebo sdružení hasičů v Doxech, Pepa Krajfu z Kalice, co jste říkal, Smržov. S Mercedesem dokonce. Tak, vidíte, nestačil jsem si to já poznamenat, takže se omlouvám. Takže všechny tyhle lidičky tady vítám, já nechci dlouho mluvit, abychom tady moc nemrzli. Jinak jste si všimli, že jsou tady vystavený vozidla, které v Doxech vlastně sloužily, když to tak řeknu. Desítky let zpátky a jiná technika, takže je možnost ji prohlédnout, nahlídnout. Já předpokládám, že vám
naši chlapi umožní se i podívat na ten vůz trošičku dovnitř, že třeba otevřou ty rolety, abyste viděli tu výbavu a podobně. Já to nebudu zdržovat, já v tom okamžiku šáhnu někam do kapsy, prosím vás. A já bych veliteli výjezdové jednotky Láďovi Detkovi slavnostně předal klíče. Všimněte si, co klíčuje od jednoho jediného autáku, jo. Takže slavnostně ti, Láďo, předávám klíče od toho vozidla. Věřím, že bude dobře sloužit a že si ho dobře užijete ku prospěchu nás všech. A já ještě teda využiju této chvíle a chtěl bych požádat Pepu Krajfa a pana místostarostu. Já bych chtěl našim dvou sdružením dobrovolných hasičů, jak dokským, tak starospaským, předat naší vlajku města. Takže Pepo, to je pro vás. A jestli je tu někde Honza Rajman, mluvil jsem s ním, může přijít za splaváky ke mně. Takže Honzo, taky. Předávám vám vlajku města. Není na žerdi, oni si doksáci udělali takový náskok, přiběli si ji zvednout, aby si mohli dát. No jasně. Takže předávám i splavákům, abyste ji mohli mít používat k dispozici, kdykoliv se vám zlíbí. Tak, já teďka předám mikrofon tomu, kdo vlastně to nejvíc organizuje. Vystupovali majoretky z České Lípy. Požádali mi, abych řekl pár slov o jejich činnosti. Takže víme, že to je krásné vystoupení. Takže velmi krátce. Majoretky v České Lípě byly založeny již v roce 1987 a v současné době při základní škole Slovanka pracují 3 skupiny majoretek ve věku od 6 do 18 let. Děvčata vystupují na různých kulturních, společenských i sportovních akcích a zúčastňují se mezinárodních festivalů a přehlídek. Vystupují na hudbu dechovou a i moderním rytmu. V roce 2000 městu Doxy a jednotce zvolil dobrovolných hasičů k tomu, že se jim podařilo tento automobil získat. Členům jednotky přejí, aby z každého výjezdu se vrátili bez zranění a pro mě jako pro poslance a bývalého hasiče je úkolem, aby ve státním rozpočtu bylo co nejvíce prostředků k takovýmhle novým autům v rámci Libereckého kraje celé České republiky. Děkuji za pozornost. Ještě pana kolegu z Libereckého kraje z hasičského záhradního sboru. Dobrý den, dámy a pánové, vážení hosté. Je mou milou povinností, že vás mohu dnes pozdravit jménem Hasičského záchranného sboru Libereckého kraje. Jsem velice rád za slova pana poslance, který přislíbil, že nám sežene peníze na to, abychom mohli techniku obnovovat, aby kolegové hasiči nemuseli čekat mnoho desítek let na to, než se pořídí nové vozidlo. Mažoretkám, ale i muzikantům začaly tuhnout prsty. Jistě jste si všimli, přituhlo a začal poletovat sníh. Nevadí, i tak je to senzační.
Já vás na prohlídku. Ne, to se bude muzika tak doba do půl a tady to prohlídku a auto mít stavu a ten kluk Matíku je furt stejnej, ten nám na ní nestárne, no jo. Tady je jeden z generality, on vás přivítá, Peťa. Já nejdu, já jenom, abyste tam taky byli, že jo. Činnosti jste. Tady se maká a no, tak celý dopoledne jste se váleli, že jo? No. Tak Děndo, natoč to, ať to můžu otestovat, když to dal lidem, když jsou živí, tak je to dobrý. Tak odkoukačte taky, no výborně. A Vendulka. A Vendulko. Vendulko neslo. Dobrovolní hasiči z DOX děkuji všem, kteří se podíleli a pomohli
úspěšnému průběhu tohoto slavnostního dne 4. listopadu 2006. Ještě jednou díky a těšíme se na další spolupráci. Hádejte, co se tady peče? Ano, návštěva v Polsku. Wtedy jak był 19, 18 przyjeżdżacie dzień wcześniej, 19 potem na zamku zwiedzacie zamku, impreza jest i w niedzielę hlavně si na to Gabre, hlavně ale to bylo jako tam jak je ten velký schod, tak já jsem to nezaregistrovala a šlápla jsem a jsem se potom smekla. Asi já jsem také celý holeně, obě dvě holeně, a ty Poláci šli dolů a au, au. Já jsem říkala, jo, au, ale že já jsem byla normálně na břiše, spadla po hlavě. Po 4 kusech, no, tak to je normální, opice taky chodili po 4. Každý z vás nikdo, já to nechto. A už to já. Už se sadili, ale generála mu nechali, ne? No jo, ale už jako, že mi řekl, jo, já jsem, že jste ví, že jo. Přátelé jsou dole. Že jsou to z těch hejnic, no teď já to věděl. Budete taky ve filmu, kluci. Ne náš, ale jo. Přátelé odjíždějí. Ještě jeden benzíňáček. Počká, se podívám. Takže, doksáci, ale i vy ostatní, moc se mi tady s vámi líbilo. Jenomže mě čeká daleká cesta domů. Takže ahoj a brzy zase někde nashledanou.
Odemři to. Odemři. A myslíte, že je konec? Ještě ne. Zaměstnání zdrželo dalšího člena výjezdového družstva Pepu Pavinského. Kamera vám děkuje a nashledanou. Zase u novýho auta. A jediná žena z výjezdu, Maruška Dvořáková, chybí pro mateřské povinnosti. Maruška má 2měsíční dcerku. No a teď si celý nový vůz prohlédneme. No, je to trochu vysoko, no. Co ty tady na nás pískáš? Tak jsme v kabině nového auta. A co tam máme teď, Peťo? Tam máme 4 v malé řadě. Aha. O velkých a malých řadách si povíme za chvíli, až bude vozidlo v klidu. Tak, tady vidíme palubní desku, topení a tak dále, to nám Peťa všechno řekne za chvilku. Teď jsme na kondiční jízdě takový, abyste slyšeli huk od motoru a jak vozidlo akceleruje, to uvidíme za chvilku. No prostě je to dělo, to musím říct i já. A zatím jsme... Je to frkot. Je to frkot. Slyšíte to turbo? Zaplo. To nějaká houkačka na chvilku. Výborně. A taková ta hasická jako No výborně. Dobrý, to stačí.
Začínáme jízdu, sedíme v kabině nového vozu. No a teď si trošku jenom tak ve zkratce řekneme ovládání a prostě na co tady ty všechny hejbátka, cimprlátka a tak dál, na co to tady je. Takže Péťo, začni to nějak. Už to budeme tady z levé strany. Podsvícení přístrojovky, štelování, světlomety, zadní mlhovka, výstražný světla, mlhovky přední, houkačka, tohle je vytápění zrcátek, zde jsou kontrolky na, že je vysunutý osvětlovací stožár, tady ta červená, že je otevřená některá z rolet nebo některé dveře, zde je přepínání tempomatu. Jo, takže ten tempomat ten hlídá rychlost auta, že jo? Tady se to přepíná, aby šlo regulovat otáčky vzadu u čerpadla. Zde je uzávěrka přední nápravy, uzávěrka diferenciálu zadní nápravy, zde se zapíná 4x4. Tady se zapíná, když by byla namontovaná kropící lišta, tak čerpadlo z místa řidiče. Jo. Tady se přepíná houkání, jelikož z volantu bylo odebráno. A ve volantu funguje přepínání krátký dlouhý tón. Dobrý. Z důvodu bezpečnosti řidiče, tak, aby nemusel šáhat nikde okolo. Správně. Tady ten panel obsahuje topení v kabině řidiče. Tak. Zde je nezávislé topení v nástavbě. Tam se podíváme za chvíli. Tady to je handsfree sada, která se ovládá tímto ovladačem. Jo. Všechno je umístěné tak, aby se to dalo ovládat pohodlně z místa řidiče. Správně. Tady jsem zalít nějakou lampičku na čtení mapy třeba, nebo různého materiálu v noci. No, tady to je vysílačka, to pochopíme všichni, že jo? Tak a ještě se podíváme, jak se otvírá ta elektrárna tady. Jo. Takže tam toho moc neuvidíme, tam se jako motat nebudeme, tam prostě jsou pojistky a všechno možný. Vidíte to tady asi trošku. To je výrobní nějaký štítek, no dobrý. K tomu řazení. Mám tady, koukám, je to, přátelé, co? No je to blázinec, helejte se, takovýho různýho. Tak Peťo, ve zkratce, protože to stejně asi nepochopíme jen tak. Ve zkratce, má to horní řadu a spodní řadu, obě řady jsou po 4 rychlostech, zpátečku a co nám bylo vysvětleno, to C znamená redukovaná jednička. Jo, takže úplně pomalá, třeba když je náledí nebo něco, aby tak, se kola jenom odvalovaly. Ano, tady vidíme ruční brzdu, že jo? Tak. Ten knoflík vedle. Tady to je ovládání z místa řidiče vysílačky, abych nemusel klíčovat, natahovat se pro mikrofon. Jo. Tak je tady vestavěný mikrofon. Ukaž ještě jednou, kde je ten mikrofon. No to já odsaď nevidím, ale asi tak. A můžu klíčovat jo, jenom tady tímto tlačítkem. A vedle ještě vidíme nějaký 2 tlačítka. Zde je ovládání elektrických zrcátek. Jo, takže zrcátka jsou elektricky ovládaná, nastavitelná. No tak tady pode mnou je ještě takový odkládací kastlík na různé věci, na dokumenty a tak dále, a tak dále. Nahlédneme, tady vidíme vysílačku, nahlédneme mužstvo. No, tam se podíváme za chvilku, tady vidíme různé nabíječe na různé přístroje, které uvidíme za chvíli, že? Třeba jako rozpínák vysílačky. No, dobrý. Že tady vidíme i stavitelnou sedačku podle váhy, dopředu, dozadu, podle váhy velitele zásahu. To samé samozřejmě na druhé straně u řidiče. No, co je to tady za nádržku? To jsou ostříkovače. Aha, a vidíme
Že hoši tam dokonce snad i něco mají, že? No. Dobrý. No a vstupujeme do kabiny pro mužstvo. Cesta pro mě daleká. Tak, čili jsem 4 muži, ano? 4. Tady, jak jsem mluvil o těch ovládačích, nebo o těch nabíječích. No, tak tady vidíme takový informativní otvor, aby se posádka mohla domluvit s řidičem a s velitelem. No. Tady je takový přípravek, hever, nebo vlastně hydraulický takový, jak bych to nazval. No, zvedání prostě kabiny. Tento průchod mezi posádkou družstva a kabinou řidiče a velitele se rozpojí a v případě, že se dělá něco na motoru, se kabina sklápí dopředu, ale to nebudeme dneska předvádět. Jdeme do pravé strany po směru jízdy u vozidla. Tak začnu tady dole, to je asi odsavač kouře, že? Tak. Hnaný motorkem, krásným na sekačku. Pro první pomoc hasicí přístroje. No a zde čerpadlo, mluv k tomu. Plovoucí čerpadlo značky Honda. Honda. Kolik to dá asi litrů? 1000 litrů. 1000 litrů za minutu. No, to je krásný. Když si uvědomíme, že taková velká PPS 12 dává 1200, no, hezký. Lehký, rychle použitelný, to je ono. Nahoře vidíme motorovou pilu, to je skvárna, benzín, no a takové různé nářadí, když spadne strom, anebo se stane něco jiného. Jsou zde sorbent prostě na likvidaci ropných havárií, že? Ano. Nahoře taky. Proti sálavému teplu. Aha. Jo. Proti chemické obleky. Výborně, takže vozidlo je i takto vybaveno. Tady vidíme vybavení zdolávání požáru, výtlaková hrdla. No, tady to nebudu moc vysvětlovat, protože jsme na zádi vozidla, žebřík nahoru, no a ta hlavní tady. Takže tady je ovládání čerpadla. Samozřejmě, že vozidlo je vybaveno vysokotlakem. No, tady vidíme ten kulomet, s kterým se, tu proudnici, kterým se hasí vysokotlaká proudnice. Tak, tady je ten reproduktor. Řekni nám k tomu něco, Péťo. Tady, když se to přepne vepředu u radiostanice, tak strojník může komunikovat vysílačkou tady z prostoru čerpadla. Nemusí mít u sebe ruční radiostanici ani běhat dopředu. Tak, takže ho to neotravuje při práci s tímto strojem. No a ty kontrolky a tak dál. To. Ta červená páka, jak na ní koukám teď? Zapínání, otvírání vysokotlaku. Jo. A ty knoflíčky, tady to je... Knoflíčky, tady je hlavní vypínač. Jo. Tady je osvětlení nástavby. Když se zapne hlavní vypínač, rozsvítí se kontrolka, že je to zapnutý. Když zapneme vysokotlak, rozsvítí se tato kontrolka. Zde se zmáčkne tento knoflík, podrží se, tady se zapne čerpadlo, že se nemusí zapínat vepředu. Jo.
Tady je vodoznak, kolik je vody v nádrži, otáčky motoru, tlaky, tlak na vysokotlaku, zde se ubírá a zde přidává plyn. Horko, to je všechno hezký. Já si takhle vemu ten vodoznak, jak krásně svítí, čili vidíme, že cisterna je plná. Kolik je tam vody, kolik vozí auto vody? 3500 litrů. 3500, ano. Litrů vody a 200 litrů pěnidla. 200 pěnidla, ta nádrž je tam zatím, tam. Tak, dobrý. No a to jsou kohouty, koukám, že se ustoupilo od šoupátek. Klasický kohouty, zde se otvírá nádrž, zároveň to funguje jako klapka, buď to, že bereme z vnějšího zdroje, anebo z nádrže. Jo. Tady máme spínač pro oranžovou álej, která je nad námi. Jo, to mám už natočený, já si znovu se stříhnu, no, to bude dobrý. Tady se přitlačí elektromotor a zde se navíjí vysokotlaká hadice. Čili to je na elektromotor? Ano. Už se to nedře rukama? Dobře. Mikrofon k vysílačce. No a jsme na levé straně vozidla po směru jízdy, opět zase vybavení k hašení požáru a všímáme si, že to je tak nějak, jak je to na pravé straně, tak je to i na levé. Tady hadice k prvnímu zásahu, krásně narovnaná, jsem zvědavý, jak dlouho. No, nahoře poličky pro různé další vybavení. No a jdeme do další skříně. To je nad zadní nápravou. Péťo, můžeš začít. Ty dva vaky tady dole. V této skříni máme všechno, co se týká první a předlékařské pomoci. Jo. Takže jsou to nosítka. Ty vidíme tady. Baťoch se zdravotníma potřebama. A vedle máme vákuové dlahy a za nima v tom zeleném obalu je vákuová madrace. Takže je to vybavený krásně, skoro jako sanita. Tak jsem se ptal, na co je tohleto. Já jsem si myslel, že to jsou nějaké zvedací vaky. Ne, jsou to takovéto kůžele na vyhraničení, třeba u dopravní nehody a tak dál. Peťo, předveď, jak se to dá hezky složit. No to je nádhera, žele. Tak, dá se to do pouzdra, no super. A dokonce to i svítí, bliká, no to je krásný. No, dobrý. Takže, jak jsem mluvil o těch zvedacích vacích, tak ty jsme našli tady, vidíte, tady je koncovka a tohle to je ten zvedací vak, který se prostě nafoukne vzduchem z automobilu, že? Jo, z tlakové láhve dokonce, takže není ani potřeba automobil, no, tady je hadice k tomu a tady je další příslušenství k těmto zvedacím vakům. Tady koukáme na... Nad centrálou jsou uložený silniční zábrany, 2 kusy. Jak zábrany? To se rozloží, je to takový žebříček, jako co používají třeba, když dělají výkopové práce. Jo. Má to ten samý účel, jako jak jsme koukali na ty kužely. Jo, samozřejmě, no. A dole je tady elektrocentrála. Ta je tam na co ta elektrocentrála? Ta elektrocentrála je z důvodu, když je někde potřeba elektrický proud, anebo hlavně pro napájení osvětlovacího stožáru. Na který se podíváme? Na ten osvětlovací stožár se podíváme hned teď. Takže
Já si to takhle, tak tady je ovládání, že? Ano, zde se pustí vzduch do systému a touto páčkou se vysune stožár. No to je nádhera. Hezky. Krásný. Čili v noci jako ve dne. Že jo? Takže jsme si tě prohlídli, hochu. No a mnoho šťastných kilometrů. Přátelé, jestli se nám s Péťou něco nepovedlo, tak nám to promiňte. Znáte to? Učit se, učit se, učit se. No. Krása. Počasí nám moc nepřeje. Je 11. listopadu. Mládí jsem se učil hasičem, jezdit s ceskou, jezdit s kropičem, hasit ohně byl můj ideál. A teď všichni s kapelou, hej! Jezdit s Tatrou, jezdit s žebříkem na červenou, jezdit se smíchem, toho bych se nikdy nenadal. 5 let jsem se učil hasičem, jezdit s ňuknou, chodit s dýchačem, hasit domy byl můj ideál. Nosit helmu, tahat hadice, házet tuny, sazí na plíce, zkrátka umět šlápnout na pedál. Že do módy přijde prevence, starý hasič půjde do pence, toho bych se nikdy nenadal. Srdcem pušící záblesk světel, prudce svítících nebezpečí číhá opodál. Náhle zazněl výbuch ulicí, nářek lidí, dítě plačící, vzpomene si, kdo tam tenkrát stál. S Bohem stará kecko, byl si naše všecko. Když si s námi k ohňům jezdil, lesy hasíval. Na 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 na
Výborně.